Nenaplněná láska představuje zvláštní druh bolesti. Není to bolest spojená s tím, co bylo a skončilo, ale bolest vycházející z toho, co nikdy nebylo. A naše mysl nad těmi možnostmi neustále přemýšlí. Každý den si vytváříme nové příběhy o budoucnosti, která mohla být jiná, lepší, úžasnější. Vidíme ve chvílích s milovanou osobou všechny možnosti, které se mohly naplnit, ale nenaplnily. Naše mysl si hraje s emocemi jako s kartami, vezme si obyčejný okamžik a vytvoří z něj příběh o tom, jak by všechno mohlo být. Vezme si pohled, slovo, úsměv a vystaví na jejich základě vzdušný zámek. Ale zde leží záludnost. Nenaplněná láska bolí právě proto, že jsme si ji vymysleli sami. Bolí nás možnost, nikoli skutečnost. Ale my máme možnost, jak to překonat. Máme svobodu, díky které si dokážeme uvědomit, že přítomný okamžik je to jediné, na čem skutečně záleží. Ne včera, ne zítra, jen teď. Člověk vedle tebe, který tě poslouchá, přátelé, kteří se o tebe zajímají, věci, které tě těší, sen, který si postupně plníš. To všechno je skutečné a má cenu se tomu věnovat.